Ahoj, ahoj, ahoj. Jsme tady zpátky, Epic Play. My jsme tady hráli. Vytěžili jsme, já jsem to tady trošičku těžil, ale diamanty jsem nevytěžil. Našli jsme takže dvoje nebo jedny diamanty? Tady jsou zatím jedny, o dalších nevím. No tak, já začnu kraftit. Každopádně je teďka 50, takže já mám špatný čas, ale v celou a pět to ukončíme, nebo v celou a čtyři. Souhlas. Tak, máš železný krumpáč, já už jsem si jeden udělal, jdem na to, já už jsem tam tu, jsem usvětlil a jdem tady osvětlovat. Já už si to tady těžil, takže tady jsem nebyl, mrnul si. Tady je železo. Redstone. Tak jo, mám 7 toho. 7 diamond. Redstone. Počkej, já se ještě vrátím, já mám u sebe nějaký dřevo ještě. A já udělám... si ho vykraftám, mám tady truhlu. Dobrý nápad. Tak, do truhly dáme lapis lazuli, 53 uhlí, sapling, cobblestone, iron ore, redstone, gold ore, stone plank a mám jednu torch. Super. Takže já teďhle dám redstone, už mám 5 redstoneů. Ada? 7 diamond. Ty jsi vytěžila diamanty? No. To tam byly nový? Ne, to jsou tam ty. Takže no. Ještě celý všechno s tím redstonem a... Tady je lapis lazuli. No, jestli chceš, můžeš se ho vykrát, dám. Dej mi prosím ti nějaký cobblestone. Cobblestone? Jo, mám 37, ty bude stačit. Jo. Dostaň mi prosím... Au. Ne, já vím, no to... Ne, já ho nechci hodit do lavy, já chci, no dobrý, už to. Dobrý, ale teďka, no, no, radši to vykonu takhle, dobrý. Dobrý. Tak jdem dál. A to pálí mě nohy. Ty sedíš, tadyhle jsou ty diamanty. Jo, ty jsi našla ještě další. Dobrý. Jo, mám jeden sníh. Mám jeden sníh. Měl si vrátit. Oni jau si. Měl si vrátit zpátky do truhlet. Oni náhodou nepřijdeme. Ok, já vrátím si to na vesku. A chci nějaký louče, protože já jsem ještě nechal dřevo tam. No, jak si já mám málo uhlí. Mám jenom jedno uhlí. Dá se tam 53 do truhlet. Já si myslím, že to stačit bude. Takže... A... My musí, prosím tě, abychom se zdrželi zbytečných zase otázků. Řekni prosím tě, čím natáčíš? Frapsem. Takže lidi nepíšte, čím se natáčí. Natáčí se frapsem. Je to placený. A je to píše se to fr a ps. Moment, já jenom řeknu, já se dám jenom speciální výsledky. A já jsem si to krásně obešel. Ahoj. Takže, co jste rukou mám, mole? Mole. Počkej, já jenom něco dělám. Vypálím to, vypálím ten gold ore. Jo? Jo. Tak ještě vypálím gold ore. Nikdo nevíše, vypálím to.
Hej, tady je takové fotky. No, právě. Je na schvál, představ si to. Jo, počkat, já jsem chtěla ty torčíky. Tak jo, mám 64, 64 a 48 torčíků a 10 toho. Já si myslím, že dolování to stačí na. Já si myslím, že to si říkám, ale když se dostaneme zpět nahoru, to nevím, ale... Já vím moc dobře, jak se dostaneme nahoru. Já dám všechno do truhly a zabiju se do závě a pak tě portnu. Tak to je dobrý nápad. 3, 2, 1, aaaah! Je to krásně pálí. Mole, uhořel si v závě. Počkejte, jenom já musím něco zařídit. Tak to. Máme 6 minut. Tady máme naši jeskyni a tady máme náš hnusný baráček. Jeee! Tak jo, můžeš mě portnout, jelikož já mám všechno. Jenom... Já mám všechno? Ne, ještě nemám všechno, sorry, ještě... To už vypálíme nahoře. Tak jo, můžeš. Takže... Diváci, testujeme. Tak. Já zase se to napravdu. Já neumím psát tvoje jméno. Nula x. Dobrý. Takže dej mi prosím tě moje věci, nebo dej, uděláme si diamantový nástroje, nebo diamantový krumpáče spíše. Máme na 10 diamantů, což je úplně úžasné. No, na to, že je to v druhém dílu a našli jsme v prvním díle, je to tady. Mrňovsku, já tě skoro neslyším, prosím tě. Lepší? Jo, lepší. Takže já si udělám železnou lopatu. To je dobrý nápad. A já budu opět mnohem asi dolovat. Tak bych dolovat a já tady zvětším náš baráček. Já to bylo čím baráček a já si udělám nějaký nástroj. To mi si točíte. Hej, já nemám dost, já potřebuji jak ten dřevo. Ale už mi tam bude, už bude ráno. Doufám, že nás divácům slyší. To já taky. Coming. Okay. Mám ti tu nějaký plán, chci nechat? No já ti natižím. Dělám ti taky krumpáč z toho, zejmě. To se nepovedlo. A je to. Dobrý, tohle by mohlo. Tohle je, no. Jde mi to do truhly. Dobře, máš. Zase ti skoro vůbec neslyším.
protože já nemluvím nahlas tolik, takže mě neslyšíš. Představ. Takže mluv nahlas, aby tě slyšeli i diváci. No dobře, jenomže já si mrmlám pro sebe teď momentálně, už ne, ale... Aha, promiň. Jdu vypálit železo. Jo. Tak, já se dělám diamantový kompas, jestli to nevadí. Ne, on už tady je. Ne, já už se dělal dolo. Mám natěžit ještě nějaký iron, nebo je to kdyby? Jo, iron se vždyť. Dobře. Uděláme si zapalovač. Já najdu třeba nějaký plen, uděláme si zapít. Jo, jo. Souhlas, nula. Každopádně, vím, kde je tam toto. Vím, kde je tam... Štěrk. Tak v pohodě, já už jsem přesně tu štěrk. Dobrý. Zkusím rukou na to žičtě. Mohu bych měla diamantovou tyčku? Nebo já už dám zlá. Už mám jeden plen. Dobře. Dobré, tak já jdu proti proudu vody, jo? Tohle to Počkej. Tak tady dám jsem zpátky. Já jsem si udělal dvě zlaté sekery. Ale ne, a proč zlatý měl jsem nechat taky něco měnit, co mě zlatá? Ne, nejlepší tu ze zlata to zlaté sekery. Jasně. Ale jak, jo, takže jedna je pro mě ta sekera? Ne, já to jsem to kerku nepotřebuje. Ale to, já to hrozně rychle s tím poté. A hele, nechce. To diamanty? Víš, už mám po jedné stice. Cože? No, ještě ne. Tak, dobrý. Hele, ne, tady jsem ještě. Tak, ještě jen využiju. No, tak. Tady se to všechno propojuje, takže tady je ta propad. Jasná, tady je propad. Tak, já kolik mám? Já už mám 41 dřeva. To je super. A já teď pokračuju po kraji té pracovny. Víš, který je? Hej, jo, to jsou sami zájde, takže se to nezpává. Nadinina! Takže my doufáme, že budeme mít hrod spajku. Vlastně od dětí nebo něčeho takového. Spadnutí čokoliv. A ten asi. Že doufáme, že budeme mít hodně lajků, klidnutí a... Zdravou! No pravdě. Klidnutí videí. Kolik je? No. Takže my se s váma loučíme, už pro druhý díl. Já si myslím, že mám, je potok, máme diamanty. Já si myslím, že byste mohli... Ahoj! Čau.